Krásné pondělní ráno, vážení přátelé, vážení chcimíři, všichni dobří rodáci, mý drazí Slované. Moc vás všechny vítám u vašich oblíbených komentovaných ranních zpráv a pevně věřím, že jsme se všichni vyspali do růžova a že půjdeme v jednotném šiku budovat lepší republiku. Je to čím dál tím více potřeba. Já jsem včera, přátelé, po té, co jsem natočil večerní zprávy, tak jsem zhlédl tu dlouhou tiskovou konferenci, která se konala včera na Slovensku. Musím říct, že teda na neděli velmi neobvyklá konference, kde byl ministr vnitra, kde byl ministr obrany Robert Kaliňák, kde byl šéf bezpečnostního výboru a tak dále. A bylo to teda velmi podnětné, protože ty informace, jak jsem říkal, se budeme dozvídat stále novější, budeme vědět vícero o atentátníkovi a vy dobře víte, že já záměrně neříkám jeho jméno, protože já se obávám toho, že by mohl mít následovníky i vzhledem k tomu, že ta situace na Slovensku neutichá. Cítím to z lidí, s kterými komunikuji ze Slovenska, je vás opravdu vela. A já jsem za to rád, že se mnou takto komunikujete a posíláte mi do WhatsAppu různé postřehy, odkazy a tak dále, ale vidím to obrovské napětí a teprve v tom si uvědomuji, že je mezi námi v tomhle určitý rozdíl, protože u nás tohleto úplně takto necítím. Jo? To znamená, i když tady ta situace je vyhrocená, já neříkám nikdy, neříkej nikdy, ale v každém případě to, že my jsme tady zvyklí si v hospodě dát takzvaně přes čumu, to je celkem běžná věc. Ale samozřejmě, že na Slovensku tam už se v krčmě vytahovaly sekerky. Já si teď nespomenu, jak se jim říká, jestli jánošky nebo takhle nějak podobně, když tam mě někdo doplňte. Každopádně byli jste trošičku v tomhletom vždycky o level výše a to vůbec nemyslím nic špatného, naopak, jo, někdy potřeba být horkokrevnější, ale ta představa, že by k něčemu takovému došlo tady u nás, tak těžko říct, přátelé, jo. Každopádně stalo se to na Slovensku, je třeba to brát vážně a sledováním těch všech možných debat a podobně, tak se to vždycky srovnávám s tím, co bylo před vraždou Kuciaka a po vraždě Kuciaka. Ty příčiny a důsledky a všechny tyhle ty záležitosti, které kolem toho jsou. A musím teda říct, že jako sledovat například některá prohlášení pana Matoviče, ten člověk by měl být zavřen někde v ústavu a vůbec nevycházet ven, protože já se neumím představit, že by se s ním někdo sedl k jednomu stolu. A teď přesně se ukazují ta média. U vás teda především dvě velmi mocná média, Deník SME a Deník N, protože to, co oni předvádějí, tak příklad z toho včerejška. Oni si vytrhnou pana Danka, který prohlásí, že v podstatě jsou to prasata. Je to pravda. A točí se kolem toho pořád. Jo? A pořád to vytahují všude. Ale už jako nevytáhnou to, co říká ten Matovič. Jo? To a to, jak se chová. Prostě. To mně přijde úplně neskutečný, jak za každou cenu je potřeba pořád hledat toho viníka na straně té změny, to znamená na straně sociální demokracie ať jedné či druhé, nebo SNS a tak dále. Teď kdo zná pana Danka, ten když přebíral SNS, tuším, že to bylo v roce 2016, tak ta strana byla v naprostém rozkladu a on musel začít na něčem stavět, vrátil tu stranu zpátky do parlamentu a tak dále. Jako, myslím si, že ho celkem známe, víme, jak vystupuje, ale on si na nic nehraje, on prostě je takový. Jo. A rozhodně nemá psychopatické sklony, což se teda
o tom Matovičovi říct rozhodně nedá a jsou tam i mnozí další, ale ti jsou teda alespoň jako sticha, jo, jako Kolár a to, tak ty se aspoň někde Sulík, jak se jmenuje, abych mu nekomolil jméno, no, ale ty se k tomu až tak moc nevyjadřují, ale ten Matovič prostě pořád bude vykládat to, že si za to může Robert Fico sám, že on si dal ten terč na záda a tak dále, ne, je to naprostý nesmysl a naše média, ta zase si vemou ústřižek a řeknou postřelení premiéra Slovenska. Jo. Postřelení, to je prostě, já nevím, čí to je zadání tohleto. To byl jasný atentát, tam se není o čem bavit, žádné postřelení, ale krutá vražda to měla být. A ty novináři to vždycky dokážou prostě takhle zakomponovat, celý zamotat, udělat kolem toho nějakou mlhu a vlastně si za to nakonec ten člověk může sám. Jo. Další věc je ta, co jsem vypozoroval, že se ukazuje informace, které probíhají ten daný okamžik, tak je jich spousty, logicky, ale některé z nich se potom ukáží jako správné. To znamená, teď se pracuje s verzí, že ten střelec skutečně nebyl sám. Proč? No, protože byl v celé předběžného zadržení a během té doby, bylo to zhruba po 2 hodinách, byl smazán komplet celý jeho profil na Facebooku. A zjistilo se, protože už se komunikovalo s manželkou, že manželka by to za A nestihla a za B, že je úplným analfabetem, co se týče sociálních sítí, takže by to ani neuměla. Jo? A ono jako zkuste, přátelé, teď si jako jděte na Facebook a teď si ho zkuste smazat. Jo? To taky není jako zase tak jednoduchý, pokud si člověk nikdy nemazal nějaký facebookový profil, tak než na to přijde, než dojde do toho nastavení a podobně, tak i když to umí ovládat, tak to třeba 10-15 minut zabere. A tady skutečně došlo ke kompletnímu vymazání, včetně historie všeho, velmi chytře teda. A to jako nedělal on, že jo? On to nemohl dělat s rukama za zády, v klepetech, to asi dost dobře nejde. To znamená, pracuje se s verzí, že to skutečně nebyl osamělý vlk a že měl určité komplice. A teď se jako vyvrací ty věci, jako ohledně toho skorohluchého pána a nevidomé paní u těch zábran a tak dále, to se vyvrátilo včera na večer, že teda oni to nejsou. K tomu teda ale to nevyvrací to, že teda asi v tom nejel sám, že se to připravovalo nějakým způsobem, že už si to chtěl někde vyzkoušet, asi před měsícem a podobně. To znamená, my se k těm informacím, přátelé, nakonec dostaneme. Ale je třeba prostě počkat, nechat pracovat slovenskou policii, prokuraturu a tak dále. A když si to srovnáte s vrahem u nás z fakulty, tak si troufám tvrdit teda, že jsou daleko sdílnější. Protože my do dneška v podstatě nevíme nic. Máme se to dozvědět asi za 14 dnů, jo? Ale Bůh ví jestli. Ale to, že ta společnost je ještě více rozpolcená, že to je na nože, to bohužel tak je. A znova říkám, ta jiskra přeskočí a může z toho být ohnisko požáru kdekoliv v Evropě, nemusí to vůbec být jenom na Slovensku. Mám trošku obavy z jedné věci a to je občanská válka, to samozřejmě vždycky, to se prostě může stát, ale pořád věřím v nějaký zdravý rozum a to, že se podaří teďkon těmi zákonnými normami, které Slovensko prostě bude muset udělat, tam není jiné cesty, že to některé ty lidi odradí. Protože to je ta poslední věc, co jsem z toho pochytil a to je to, že ti lidé, kteří jsou teď v hledáčku, těch je asi 90 už, jo. A zase média píší, jako, takhle se vyjadřují jenom primitivové, nízký intelekt, nezaměstnaný, alkoholik, drogově závislý, gambler a tak dále. Ne, to už známe. No a realita je taková, že mezi těmi zadrženými je spousta lidí s vysokoškolským diplomem, studentů, studentek, kolem 23, 24 let z vysokých škol, zvláště z Blavy. Jo, a takhle bych mohl pokračovat. A jsou to lidé, kteří měli naprosto čistý trestní rejstřík, nikdy nic neudělali, ale prostě to nevydrželi a za tu klávesnici
začali psát. Já to vidím sám na sobě, protože ty výhrušky já dostávám už takových 10 let od té doby, co jsem byl 9 let v politice a byl jsem hodně aktivní, tak to jsem měl výhrušky na denním pořádku. A teď zase, jak jsem vidět, no tak je to to samé bledě modrém, akorát se to už týká nějakého širšího záběru. A já vidím, co jsou schopni ti lidé vyplodit za tou klávesnicí. A pořád si tak jako říkám, něco jiného je za klávesnicí a něco jiného je face to face, že by si to nedovolili. No jo, jenomže to už vidíme, že je jenom krůček. Takže z toho začíná mít jako trošičku taky obavu. Tak takhle, přátelé, velmi dlouze tohleto téma, protože jsem toho plný tím, jak to sleduji. Dneska určitě přinesu zase další informace a tak dále. Čekám na tiskovou konferenci o zdravotním stavu, protože říkám, 5., 6. den je vždycky nejhorší i vzhledem k těm poraněním. Tady teda mám nějaké informace přímo ze Slovenska, za které vám chci poděkovat, protože to už se blíží tomu, co já jsem si myslel a také jsem to tady říkal i psal. A to je to, že je poraněn skutečně žaludek a že jsou poraněná střeva u pana premiéra. Jo, což je dost důležitá věc v rámci i rekonvalescence, výživy, protože tam musí probíhat parenterální výživa a tak dále. Viď, Artuši, dobré ráno. Takže jenom se snažím, přátelé, skládat ty střípky a samozřejmě nejsem neomylný, ani si tady nebudu hrát, že jsem nějaký otec fura, nejsem. Jo, mám informace, jako vy občas se dozvím něco víc, tak se snažím to zanalyzovat a nějak s těmi informacemi pracovat. Teď hodně v rychlosti. Uvítal bych, kdyby Pavel Novotný opustil ODS sám, sdělil včera Stanjura. A teď ne v 7 čili 7 dní, ale otázky Václava Hlodavce a tak dále. Ne, tak samozřejmě Pavel Novotný je přesně ten typ člověka, jako je Matovič na Slovensku, s tím rozdílem, že ještě nedosáhl této mety, to by se bohužel mohlo stát, málem se mu to povedlo v roce 2021, tuším na kongresu ODS, kde se málem stal prvním místopředsedou ODS a jenom o pár hlasů tomu tak nakonec nebylo a v tom dalším kole už tam vyhrál Stanjura, tak to bych jenom jako chtěl tady předtím velmi upozornit, že opravdu potřeba se takových lidí zbavit okamžitě. Jo, prostě Pavel Novotný by skutečně měl složit všechny funkce. Pokud mám správné informace přímo z reporí od některých lidí, tak by teďkon v týdnu mělo být zasedání zastupitelstva. Oni mají 11členné zastupitelstvo. Pavel Novotný tam má drtivou většinu. Jsou pouze 4 opoziční zastupitelé a zastupitelky a pokusí se ho odvolat. To odvolání se nepodaří. To jenom říkám jako rovnou, co mám za informace. Takže tady to jsem říkal o těch verzích, to jsem si tady dělal ještě poznámky. Tohle to je velmi zajímavá věc, jak padl ten vrtulník s prezidentem Iránu. Já na žádné náhody nevěřím, mlha a podobně. Byly to 3 vrtulníky, 2 doletěly, 1 nedoletěl. Ještě teda shodou okolností v tom vrtulníku byly další poměrně vysocí vládní představitelé. Teď se jako hledají, teď budou nějaké informace. V době natáčení ještě nemám, tak uvidíme, jak se to dneska vyvine. Každopádně to přinesu, to je dost důležitá věc. Letěl z Azerbajdžánu, je tam i zástupce Ajatoláha nejvyššího, byl tam ministr hospodářských věcí, pokud se nemýlím, a tak dále. Jako tohle to je velký průšvih. A jedna z posledních věcí, opravdu ten Singer, já jsem ho neměl rád, když byl v čele České národní banky, jo, tak jsem ho opravdu nemusel, ale jako ve chvíli, kdy on opustil tu Českou národní banku a šel do té soukromé sféry a začal prostě hovořit o některých věcech v ekonomice, tak musím říct, že mu dávám za pravdu, ale tady teda opravdu on dal kouř, on dal rozhovor do, jak se to jmenuje, teď mi to úplně vypadlo, do jednoho rádia, jo, a je tam část jako finanční, co sleduju, a já jsem si neudělal pár poznámek, protože on tam říkal, ani po 2 letech keců o Ukrajině nevyrobíme víc munice, tak to je přesný úplně, jo, to znamená, to je přesně o tom žvanění těch politiků a všichni se plácejí po ramenou a konečné vítězství a Wunderwaffen a já nevím co všechno a přitom vlastně vůbec nejsme schopní pochopit to, co se děje. Tak to bych tady ještě o tom mohl hovořit, možná to rozvedu na kávě s Vojtěchem. Každopádně, přátelé, mějte se krásně, na kávě s Vojtěchem, na viděnou.